Vítám vás u pokračování čtení z knihy Aštávakra Gita, Duet jediného. Aštávakra pokračuje. Zřekni se tužeb, jež jsou tvými nepřáteli, hmotného bohatství, jež způsobuje neštěstí, i dobrých skutků, jež jsou příčinou obojího a které konáš, jen abys něco získal. Pěstuj nezaujatost a lhostejnost k čemukoliv. Pohlížej na přátele, statky, bohatství, domy, ženy, dary a další radosti, jako na sen nebo vystoupení kouzelníka, jež trvá jen krátký čas. Věz, že je-li tu touha, je tu i samsára. S upřímnou a opravdovou nezaujatostí překonej touhu a buď šťasten. Touha je omezením, zničení touhy vysvobozením. Trvalou radost z pochopení já přináší pouze nelpění na světě jevu. Jsi čiré vědomí, svět jevu je neskutečný. Nevědomost sama o sobě neexistuje. K čemu je tvá touha po poznání? Jeden život za druhým přicházíš o království, potomky, ženy, hmotné statky i smyslová potěšení, přestože na nich tolik lpíš. Dost bylo bohatství, tužeb i dobrých činů. V bezútěšné džungli samsáry mysl klid nenalezne. Kolik jen životů, tělo, mysl a řeč neustávaly v těžké, bolestné dřině? Aspoň teď už toho zanech. Dharma, artha, káma a mokša jsou 4 milníky či stupně v tradičním hinduistickém chápání života. Aštávakra zde vynechává pouze pojem mokša, vysvobození, a žádá svého žáka, aby opustil artu, což je bohatství, kámu, což je touha, a také dharmu, což jsou správné činy. Chce tedy, aby se zřekl nejen špatných skutků, ale i těch dobrých, neboť za oběma stojí já, jakožto konatel. Artha je nezbytné pro uskutečňování kámy světských tužeb. Pro obyčejného člověka, který se dosud ztotožňuje s tělem jako oddělenou entitou, tedy pro iluzorní entitu zapojenou do iluzorní světské činnosti, se artha stává prostředkem k dosažení kámy. Bohatství je nutné k naplnění světských tužeb.
Poté, kdy vášně, touhy a ambice ochladnou, vystupují do popředí další 2 stupně. Dharma se stává prostředkem a mokša cílem. Ashtavakra učiní prohlášení, které za daných okolností musí být považováno za velmi revoluční. Říká, že opustit je nutno i dharmu. A to proto, že ačkoliv je mokša tradičně chápáno jako vytoužený cíl, kterého lze určitými prostředky dosáhnout, k vysvobození může dojít jen tehdy, když všechny touhy zcela zmizí. Není podstatné, že se jedná o dobrou touhu. Kvalita touhy není důležitá. Co je důležité a nezbytné, je naprostá nepřítomnost jakékoliv touhy. Přítomnost touhy předpokládá přítomnost já. A žádné já, žádná iluzorní entita nemůže být vysvobozena. Osvícení, osvobození či probuzení je událost, která se ve vhodný čas, za vhodných okolností a skrze vhodný psychosomatický aparát přihodí. Není to nic, čeho by se dalo dosáhnout nějakými prostředky či nějakým úsilím. Ashtavakra říká, že pravou přirozeností všech jevů, všech vnímajících bytostí je noumenon, čili absolutní subjektivita. Je absurdní, že objekt hledá svou subjektivitu. Jediné, co je noumenální subjektivita a celé projevení světa jevu je jejím objektivním vyjádřením. Normální člověk může těžko přijmout to, že k transformaci není zapotřebí nic jiného než hluboké pochopení své pravé přirozenosti. Člověk se během života naučil, že v životě něco získá jenom úsilím. Už jako dítě musel křičet, aby dostal najíst. A nyní mu mistři jako Ashtavakra či Nisargadatta Maharaj tvrdí, že jediné, co je třeba, je pochopení, zatímco usilování já je na překážku. Vypadá to neuvěřitelně a nepřijatelně, ale skutečnost je taková, že jedinec je pouhým jevem ve vědomí a jako takový nemá vlastní existenci či totožnost, která by mohla být něčím omezena či z něčeho vysvobozena. Omezení a vysvobození jsou pouhé koncepty. Jakmile jsou koncepty pryč a konceptualizace ustane, iluzorní jedinec zmizí do svého zdroje, do já, do vědomí, spolu se zbytkem projeveného světa jevu. Ashtavakra žádá svého žáka, aby jasně nahlédl iluzornost a časovou ohraničenost podstaty všech jevů. Cokoliv je vnímatelné, je zničitelné. Cokoliv podléhá změně, je zničitelné. A esencí fenoménovosti je právě změna a pohyb. Vaše pravá přirozenost, jak ujišťuje Ashtavakra Janaku, je to, co je nevnímatelné a neměnné. Ashtavakra dále radí svému žáku, aby se ujistil, že jeho nezúčastněnost, klid, není povrchní,
ale opravdový a silný. Pak nebude podléhat touze, jejíž přítomnost znamená neustálé zatahování do samsáry. Klid a odříkání, které vycházejí ze záměrů a cílů tohoto světa a jejichž kořenem je touha, nejsou silné ani opravdové. Odříkání je jen dohoda, výměnný obchod se superentitou, nejmocnější silou zvanou Bůh. Něco se odevzdá, aby se jiné a žádanější věci staly dříve či později dostupnými. To není skutečné odříkání, o němž mluví Aštávakra. Aštávakra nedává podrobnější vysvětlení, neboť ví, že jeho žák není v duchovních otázkách nováčkem. Nicméně opakovaně zdůrazňuje, že jakákoliv touha, založená na vůli, je nepřekonatelnou překážkou duchovního probuzení. I samotná touha po osvobození je překážkou, neboť základem každé touhy, jakkoliv vznešené, je představa entity já. Probuzení se však nepřihodí, dokud já existuje. Skutečného gurua zajímá pouze úplné zničení já. Zda se to Aštávakrovi povedlo, lze poznat podle Janakových reakcí. Aštávakra svého žáka upozorňuje, že touha sama sebe postupně zničí, ale jen tehdy, pokud se v mysli taková ničící síla nepřetržitě tvoří. Nelze toho dosáhnout žádným pozitivním činem, například potlačováním touhy, neboť to může touhu naopak posílit. Jedinou cestou je to, že člověk vznikání touhy jen pasivně pozoruje. Takové pozorování vertikálně odřízne každé horizontální rozpínání touhy, které je známkou toho, že jsme se nechali do věci zatáhnout. Za pozitivní čin lze považovat i aktivní hledání poznání. Aštávakra ujišťuje Janaku, že je čiré vědomí a všechno ostatní, včetně nevědomosti, je iluzorní. Kde tedy hledat poznání? A proč konat dobré skutky, když jejich základem je opět touha něco získat? Na závěr svému žáku připomíná veškeré pozitivní snažení, které opakoval jeden život za druhým, aby získal poznání a osvícení. Všechno to usilování bylo jen neplodným cvičením. Vyzývá ho tedy, aby nyní konečně ustal ve svém snažení a prostě jenom byl. V této části zazněl 1. až 8. verš z 10. zpěvu. Děkuji, že posloucháte.